bylo všechno? Ne, ještě si zaspíváme společnou písničku Čas Vánoc. Závěrem bychom vám chtěli popřát krásný adventní čas, plný pohody, porozumění a společné radosti. Krásné Vánoce a šťastný nový rok. Po kapkách stéká, roste klíhat, na sněhu cinká pár nočních hvězd, poselství Vánoc přináší nám. Na střechách domů udeřil mráz, nad hlavou slyším nebeský hlas, je to hlas Vánoc, snáší se k nám. Za okny svítí hřejivý čas, vzpomínka krásná zůstane v nás. Přišel čas Vánoc, parhany v kostelech zní, krajina zpívá si v harmonii. Přišel čas Vánoc, čas přání vyslovený, to krásné v nás zůstává. Základní a mateřská škola v Rosicích uspořádala adventní podvečer, kde se za velké účastí obyvatel obce před školou uskutečnilo nejprve kulturní vystoupení žáků mateřské a základní školy, poté následovalo slavnostní rozsvícení vánočního stromu. V prostorách školy proběhly vánoční trhy, nechyběla kavárnička spolku Rosa, ale také prodej vánočních dekorací spolku Rosničky a školní družiny. Děti si mohly vyrobit vánoční ozdoby, které si odnesly do svých domovů.
svatý Josef mu zpívá, hajdom, hit, hit.